vás vítám u dalšího videa, i ty z vás, kteří se na mém kanálu noví, protože faktem je, že vás za poslední dny docela přibylo. A to proto, že se čas od času stane, že nějaký z mých videí se stane tak trošku virálním a většinou se jedná o video o chronickém únavovém syndromu, nebo to video, které vlastně přilákalo více nových odběratelů na tento kanál, bylo o úzkostech, což bylo video, které jsem natočila bezmála před dvěma lety. A jenom takový trošku jako vysvětlení na úvod, aby to nevypadalo, že úzkosti je něco, co je pro mě téma toho daného dne, který prožívám, tak jako není. Samozřejmě úzkosti jsou se mnou dále. Natočila jsem, nebo jedno z posledních videí, které jsem natočila na svůj kanál, je o tom, že jsem začala brát dokonce antidepresiva, protože jsem po dlouhých letech zvažování zdali ano, či nedospěla k tomu, že bych je měla brát a v současné době je užívám před spaním, protože mým velkým problémem byly nejenom úzkosti přes den, volně plynoucí úzkost, ale problém se spánkem, který byl nekvalitní a vlastně po ty roky mě to tak vyčerpávalo, že jsem se prostě rozhodla se nechat zamedikovat, trošku se nechat sklidnit, což se ukázalo jako skvělý nápad a jsem za to ráda, protože nemá cenu hrát hrdinku, prostě ta už to nešlo. Takže to je jenom na úvod, že tento kanál není určený, protože bych sdílela v každém videu své problémy s úzkostmi, protože to je něco, co já dlouhodobě řeším, řeším to s odborníky a s úzkostmi jsem se prostě naučila žít a žije se mi poměrně dobře, i když prostě občas přijdou, vím o nich, vím, jak s nima pracovat, nikdy jsem z toho nešťastná, co si budem povídat, je to tak, takový život, ale pravdou je, že prostě ten život s úzkostmi zvládám poměrně dobře a žiju poměrně kvalitní život, což je fajn. Já jsem na začátku toho roku proklamovala, že na svém blogu i tady v nějakých videích, že tento rok 2023 bude plný změn, skutečně mnoho změn už nastalo. A já jsem se rozhodla se nad pár věcmi ještě zamyslet v mém životě a skutečně si poskladat priority a sice čemu bych se opravdu tento rok chtěla věnovat, čemu dát tu prioritu a nehonit se zbytečně, nevyčerpávat se, nedávat si cíle, který vlastně ani nechci, nebo nevím, prostě tak. V zásadě je to vlastně jednoduchý, čemu já se chci věnovat. Akorát opravdu jsem se nad tím trošku zamyslela, přeskládala jsem ty priority. Takže za první, práce na plný úvazek je něco, co prostě dělám, protože mě to živí. Řeknu upřímně, že jsem ty člověka, který chodí do práce na plný úvazek proto, abych se mohla realizovat tak trošku i jinde. Jsou typy lidí, kteří mají jenom práci na plný úvazek a tou třeba žijou a prostě je to jako jediný jejich svět. Ale ti z vás, kdo mě znáte, víte, že ve svém volném času píšu knihy a letos vlastně vyjde už kniha v pořadí 7. Což je můj nějaký sekundární svět. Tomu bych se chtěla i nadále věnovat. Psaní, prostě protože tam já se můžu realizovat, navíc psaní je nástroj, který mi pomáhá k tomu se neustále sebevzdělávat. Je tam spousta pozitiv, a nenašla jsem žádná negativa, takže určitě si myslím, že po práci je psaní pro mě stále ta správná cesta, protože je to koníček. I když jsem zmínila, že když jsem dopsala Papírového draka, což je ta kniha, která vyjde po létě tohoto roku, tak tam jsem najednou měla pocit, že se z toho stává řemeslo. Zkušenost z toho plyne ta, že bych neměla psát tím stylem, že bych měla pocit, že dělám řemeslo a vrátit se víc k tomu, aby to byla pro mě zábava. Ale Papírový drak byl takový experiment v tom smyslu, že jsem si zvolila jako hlavní postavu muže, což je pro mě něco nezvyklého, protože píšu pro ženy, ale samozřejmě ženy si v tom najdou i to své. Nicméně chtěla jsem si to vyzkoušet, vyzkoušela, o to náročnější to psaní bylo. Opět zkušenost, nelituju toho, ale mám pocit, že další kniha, pokud se na ní vrhnu ještě letos, bude zase víc na nějaké ženské téma, kde budu moct být víc autentická a bude se to psát de facto jakoby samo, když to přeženu. Takže to je ten cíl. Každopádně u psaní bych chtěla zůstat. Na co jsem zjistila, nemám fakt čas, je objíždět nějaké besedy. Řekla jsem si, že pokud bude nějaké autorské čtení nebo nějaká beseda, budu to do budoucna už skutečně dělat v bližším okolí Prahy. Protože fakt je ten, že když to bylo kdykoliv na druhém konci republiky, musela jsem si vzít dovolenou. A ta dovolená mi potom prostě chyběla. A zase dělám práci na plný úvazek, dělám ji poctivě a potřebuju si taky někdy od ní odpočinout. Bych se neměla dostávat pod tlak a měla by si ty věci daleko víc zjednodušit. Nějaký nápad s knihou Vlčice, to se chci domluvit s nakladatelem, jak ji dostat třeba více do školních osnov, teď to zní hrozně divně, ale že spousta autorů
chodí do škol, čí ze svých knih. A já si myslím, že očice jsou na velice zajímavé téma transgeneračních přenosů. O tom, jak si v rodině lidé předávají, rodiče předávají vzorce svým dětem a jak kolikrát podle špatných vzorců my žijeme špatně, blablabla. A jde to špatným směrem, že ta rodina se nakonec rozloží. Že to je vlastně něco, co by mělo být součástí nějakých osnov, zejména v oboru psychologie. Tak se právě chci zaměřit na to, jestli by to nebyla ta cesta, jak představit tuto knihu trošku jinde, než ji jako propagovat, jako reklamou, prostě tohle musíte mít. Protože si myslím, že to téma je velice důležitý a ve škole nás rozhodně nikdo tohle se neučil. Že opakujeme vzorci svých rodičů a že z nich taky můžeme třeba i vystoupit. Třetí věc, který bych se opravdu chtěla víc pověnovat tento rok, je moje malé podnikání, což je výroba svíček. Prostě aromaterapii. Já jsem se furt tak bránila tomu založit si e-shop a řekla jsem si, jestli by to fakt nebylo lepší, protože mám nějaké své stálé zákazníky, je to fajn, nějak mi to funguje, přesně tak, jak potřebuji, jak jsem schopná to jakoby zvládat. Ale je to taky jako někdy časově náročný, zejména když právě ten e-shop nemám, protože si myslím, že pro ty zákazníky kolikrát může být matoucí aktuální nabídka a je to o tom potom, co máte ještě volného, já vlastně musím poslat fotky. Je to pro mě prostě náročnější, když to na e-shopu by každý viděl, co prostě je, a bylo by to jednodušší i pro představování novinek a tak dále, kdyby se v tom jakoby nestráceli. Samozřejmě na to potřebuji asi nikoho, kdo mi s tím pomůžela. Řekla jsem si, že teďko za sebe útlum, lidi po jaře už moc svíčky nekupujou, ale že bych se zkusila připravit na tu zimu a mám ještě nápady na jiný výrobky, který chci zrealizovat, tak si říkám, možná by to byla ta cesta a přestanu se tomu bránit. Asi tak jako antidepresivum jsem se bránila dlouho, tak se přestanu bránit e-shopu. Že to jsou takový jako základní plány na tento rok a tam je spousta dalších detailů, o kterých zatím jako nemá cenu mluvit nebo nejsou důležitý. Takže prostě začátek tohoto roku je ve znamení uvědomování si opravdu těch hodnot a sestavení si priorit a proč to dělám, pro koho to dělám, dělám to pro sebe, měla bych to dělat líp, má to velký potenciál. Všechny mé aktivity po ty roky si myslím, že byly super, ať už to bylo prostě psaní, různý spolupráce s redakcemi, psaní článků, nápad vyrábět svíčky pod nějakou svojí značkou. Ale bylo to takový prostě nedotažený, tak jsem si řekla, zkusím to tento rok udělat pořádně, uvidíme, co z toho vypadne. Maximálně se to nepovede a život půjde dál. Ale já si myslím, že jsem právě nastavená takový to, a co když to nevyjde. Já si myslím, že člověk tak by neměl uvažovat. Prostě to vyjde. A já jsem byla hodněkrát mile překvapená, jak moc se mi v některých věcech daří, aniž bych je předpokládala, tak si myslím, že je potřeba zase ještě víc zamakat na nějakým sebevědomí a prostě si věci krásně připravit, protože ta příprava je vždycky ta nejdůležitější na všem, co děláte. A pak prostě do toho kopnout a rozjet to. Takže nebát se. A poslední věc, která má taky potenciál ke zlepšení, je pohyb. Já mám pohybu poměrně dost, protože máme psa. Chodím na dlouhé procházky, aktivní procházky. Teď samozřejmě je zima, je jako venku je docela i mráz. Takže ty procházky jsou o fous kratší, to je jedno, ale prostě zima, že je méně světa, tak logicky prostě nemůžete být v 8 hodin ven do lesa, být tam 3 hodiny, když je tam tmák v pytli. Ale pro tento rok bych chtěla zařadit do svého pravidelného režimu obličejovou jogu, to jsem si říkala, protože už mi dohání věk trošku, a více posilování, posilovací cviky nebo jogu a tak dále, protože to tělo si zvyklo na ten aktivní pohyb a tak nějak jako stagnuju a mám pocit, že bych potřebovala trošku ještě nějaký jako náboj, impuls a že to cvičení, pohyb je úžasný. Jednak mi to pomáhá i proti úzkostem, je to skvělý proti depresím, pohyb prostě není na to se fakt vyškvařit ze sebe nějaký ten tuk. Po každém pohybu a sportovním výkonu je vždycky tak krásně, jsem si říká, proč si to nedopřávat tenhle ten pocit ještě častěji. Takže bych ráda aspoň 3x, 4x týdně opravdu na pravidelné bázi se pustila nějakého posilování, protože cítím, vidím, že moje tělo jako to potřebuje, nebo bylo by to fajn a trošku víc zamakat prostě na sobě a udržovat se opravdu v dobré formě, v dobré kondici, být zdravá, nejenom tady, ale cítit se dobře i v tom. Mám spoustu plánů a myslím si dobře stanovených bez toho, abych se z toho zcokla a těším se na to, jak jsem si říkala, prostě tenhle rok bude fakt jako jízda tak trošku jinak a cítím se silná na to. No a teď už jenom tak jako volně, už se můžu uvolnit. Tuhle sobotu, myslím, se mi má ozvat redaktor, nebo takhle, tuhle sobotu říkal, že bude mít přečtené 4 kapitoly z té poslední knihy, která se jmenuje Papírový drak, protože redaktor už pracuje na redakci, to znamená, čte si text,
dělá nějaký úpravy stylistický, tuhle by šlo nějaký slovo prohodit, blablabla, tato věta by šla napsat trošku jinak, to už znám, takže se těším, nebo zase mám trošku z toho takový pocit, co na to řekne, jaký to bude, ale těším se na to, že vlastně začneme se pravidelně vídat a vídat, myslím, elektronicky, protože on žije v Bangkoku, to je vtipné, ne? A takže se spojujeme vždycky přes telefon a musíme sladit samozřejmě ty časový pásma a těším se na to, že budeme tu knihu probírat a myslím si, že to bude fakt jakoby rychlý, protože ta kniha není tak dlouhá, není tak tolik postav. A jsem zvědavá, co všechno tam upraví, co všechno navrhne a o čem budeme diskutovat. Jo, zajímavý. Fakt, ta kniha je fakt strašně jiná. Strašně jiná nebo strašně. Jako jo, je to jiná. No, já jsem si ji včera i pročítala, říkala jsem si, ježišmarja. Je to zvláštní, to je hrozně zvláštní, no, že tohle z toho ze mě vypadlo. O, je další plán vlastně. Takový bod číslo 5, dokončit papírového draka a těšit se na novou knihu. To je samý těšeníčko, samý těšeníčko. Tak následující pracovní den je ve znamení už většího klidu, aspoň doufám, že to nezakřiknu, protože včera jsem pracovala asi do 17:30 a bylo to takový jako zajímavý. Ale dneska je pátek, no, chystá balíček, protože budu odesílat nějakou objednávku na svíčky. A když jsme u těch svíček nebo u toho mého malého podnikání, tak právě jsem se rozhodla rozpracovat to, o čem jsem mluvila včera, o tom nápadu, založit si možná e-shop někdy po létě. A chci si sepsat vlastně všechno, co pro to potřebuji udělat, jaký kroky mě čekají, potřebuji si samozřejmě zjistit, jak se zakládá e-shop. Co zkusím nejdřív vygooglit, jestli někdo neudělal nějaký video, třeba na YouTube neexistuje, protože na YouTube existují návody úplně na všechno. A pak se vlastně tady do sešitu se píšu všechno, co chci nabízet, včetně jako vůní, včetně všech produktů, co chci, prostě si to vymyslím dopředu, protože já razím heslo, co si nenapíšu, to nevím. A opravdu je to pro mě velice užitečné, zejména ve dne, kdy je velký stres a mohla bych mě zapomenout, že se vždycky ráno opravdu se píšu úplně všechno, co potřebuji udělat, na co nechci zapomenout. Pak si to třeba rozstřídím do různých kategorií nebo na různá místa, ale všechno to mám nikdy napsané, takže mi to nemůže vypadnout. Když od tohoto systému ustoupím a myslím si, že to všechno budu mít v hlavě, tak se mi často stává, že prostě na něco zapomenu, úplně to vytěsním, protože prostě na vás někdo promluví, úplně vás to opoutá. Takže píšu si opravdu každý ráno úplně všechno, co potřebuji dělat v práci, co potřebuji zařídit soukromně. Hrozně moc to pomáhá mít to na jednom místě, protože pak se vám krásně uvolní hlava. A když jsme u té hlavy, tak já se dneska cítím velice, velice dobře, protože jsem si už navýšila dávku antidepresiv, beru Tritico. Tabletka Tritica se skládá ze tří částí, já jsem začala na té třetince a zhruba vlastně po třech týdnech jsem si teda, až po třech týdnech jsem si navýšila tu dávku na dvě třetinky, takže se mi krásně spalo dneska. Jo, nezastírám, že trošku se peru s vedlejšími účinky těch antidepresiv, ale nechávám to na sebe působit, je to ještě pořád stále brzo, možná na toto zhodnotit. Každopádně vidím, že ten spánek je lepší a lepší a že vlastně ráno netrpím úzkostmi, což mě se ráno nikdy stává, že si jedu takový černý scénář. Pokračuji v antidepresivech a sleduju to. Prostě zatím to je všechno v pohodě. Dneska na mě blikla v e-mailové schránce zpráva od redaktora, který někde daleko v Bangkoku pracuje na papírovém drakovi, což je teda chystaná kniha. A zatím byli jsme domluveni, že zítra vlastně bude mít hotové 4 kapitoly, nicméně se mu nepodařilo dostat se ještě do takového tempa, které by věstilo to, že to zítra opravdu bude mít hotové, takže to nebude mít hotové, ale já si myslím, že to je v pohodě, že ty rozjezdy prostě bývají někdy takový jako pomalejší, proto je za mě úplně v pohodě, když mi to odezdá začátkem příštího týdne, tak jsme se nějak dohodli. Pádem vlastně víkend budu mít volnej. Myslela jsem si, že právě budu ponořena do papírového draka, ale nebudu. Což je vlastně asi dobrá zpráva, protože mi pořád úplně není nejlíp. Tenhle týden mi nebylo nějak dobře, něco na mě jakoby vlezlo. Tak budu moc odpočívat. Nebudu vyrábět ani svíčky, protože mi došel veškerý materiál, musím ho naobjednat. Což je vlastně taky dobrá zpráva, protože tak asi to mělo být. Mám tady rozečtenou knížku, kterou chci konečně dokončit a
Využívám toho času, kdy nepíšu, vlastně nejsem moc produktivní na odpočinek, teď cítím, že to hrozně pomáhá. A je to vlastně, byla to ideální doba za čistými antidepresy právě v době, kdy mám takový jako hluší místo a kdy najedu tak jakoby na plný plyn v práci teda jo, ale ty moje aktivity vedlejší teď jakoby usnuly. So far so good. Poslední věc, kterou v tomto videu chci zmínit, je taková věc, která se prostě děje na sociálních sítích a mě lidé kolikrát píšou k nějakému videu i komentáře, jestli bych jim neuměla pomoct, protože někdo z jejich blízkých trpí úzkostmi, depresím a tak dále. A nebo mě dokonce si najdou lidi na Facebooku, můj soukromý profil, tam mi píšou zprávy, že jim video moc pomohlo a chtějí pomoci mě a tak dále. Já musím jenom říct na závěr, že kdykoliv udělám videa o tom, co mě trápí zdravotně a že jsem se otevřela s úzkostmi, což je docela osobní téma, se otevřít s tímto na internetu, tak nikdy vlastně jakoby nežádám nikoho o radu. Protože jsem si vědomá svých problémů a aktivně je řeším. V druhé straně se necítím kompetentní na to, abych nikomu radila. A jediné, co k tomu vždycky mohu říct, pokud trpíte psychickými problémy nebo něčím, co vás skutečně v životě omezuje, nemůžete díky tomu fungovat úplně normálně, tak vyhledejte odborníka. Opravdu není nic složitého. Já jsem svýho času taky narazila na skvělou psychiatričku. Je to psychiatrička, která dělá terapie. K ní chodím už několik let, tak jako občas pravidelně, občas nepravidelně, podle toho, jak to cítím, jak potřebuju. A s ní jsem se vlastně nakonec prokousala k antidepresivům, protože mě zná už opravdu, dejme tomu, skoro 4 roky. Ví, co dělám, ví, čemu se věnuju, ví, že jsem tak trošku workaholic, že jsem tak trošku psycho, že to mám ráda. A pochopila i, jak mě sklidnit, nebo já už jsem k tomu došla teda osobně, že se potřebuji sklidnit. To ona jenom celý ty roky čekala, až já to jakoby řeknu. Je to prostě důležité tohle to řešit s odborníkem a berte videa na YouTube, který někdo vydává a povídá o svých zkušenosti s úzkostmi nebo s jinými zkušenostmi s nějakou závažnou nemocí a tak dále. Spíš jako předání zkušenosti, já to vždycky beru tak, že je spousta lidí, kteří trpí něčím obdobným, ale každý si musí ten svůj problém pořešit po své ose, to je velice, velice důležitý a nedoufat, že ho z toho vyseká nějaké YouTubeové video nebo nějaký příspěvek na sociálních sítích, nějaký článek, který si přečetl. Je to většinou inspirace nebo nějaký první krůček tomu jít a začít se sebou něco dělat. A pokud nevíte, kam se přesně obrátit, tak se zkuste zeptat známých, anebo právě použijte internet a vygooglete, kde byste mohli najít psychologickou pomoc nebo psychiatrickou pomoc. Protože jsou i místa, kde psychoterapii hradí pojišťovna. Není to vždycky tak, že je to nedostupný pro vás, tato péče. Není to tak. Já mám terapii hrazené vlastně zdravotní pojišťovnou. Takže to je doporučení za mě prostě. Řešit to aktivně a řešit to s lidmi, kteří se v tom vyznají. Já jsem samozřejmě vždycky velice ráda, že někoho má video osloví, že to někomu pomůže, že se v tom někdo ztotožní, protože si myslím, to je proč to dělám, aby to lidem pomohlo psychicky, aby je to spíš nakoplo, inspirovalo, jak jsem říkala, nedělám to proto, abych nikomu radila, co se vždycky snažím v úvodu těch videí jako vysvětlit, aby od toho nikdo nečekal nějaké konkrétní rady, konkrétní pomoc, protože to jsou zbytečná očekávání. Já moc krát děkuju, že jste dokoukali video až sem a těším se zase někdy u nějakého dalšího dílu. Ahoj.